Čau, to lidi, tady Molko, a vítám u dalšího videa, jsem společně s Latexem. Čau. Nebo Later. A s Markem, který je tady. A vítám vás u tohoto videa, kde zase z Robloxu. Nebo Pejko, já jsem zase Entman. Já nemyslím. Já jsem Hulk. Ne Hulk. Já jsem Hulk. A je vlastně. A Marek. Hulk Beachy. A Marek vyhrál. Laterovi Supermana. On vůbec neví, že to je Marek. A když jsem mu řekl, že to je Marek. A on to říkal až potom. Já si myslím, že to je jako rozvětej. Zachtěl Thor. Je to hodně dobrá, ne? Já jsem to potom začal. Že... No taky. A jestli byste chtěli vidět další díly, tak si potom... Z toho Ant-mana... Jestli vidět další díl, jak už nebude Ant-man. Ale mě jako fakt ten Ant-man baví, ale... Abyste viděli i ostatní věci, nebo kdybych byl i ostatní. Tak. Mimochodem to. A farmím. Bo jak se to říká. Kurde, to nemám. Mimochodem už mám 3 spawnery. Takže okay. Jsem začal, vydržím to uvádění. Já mám 4 spawnery a laserový dveře. A kam jsem si poměl koupit? No jestli to nemůžu. To musím asi hodit ten výzmě. Já to jako vážně furt nemůžu, 50, 60, 30. Já, 6, já mám už 700 a to bych chtěl. Čas, že mám 30. Já se to všechno na tohle. Já mám jednu kvůli. Ještě mi chybilo 4000. Počkej. Jo, Marek mohl nemluví. Nevšimli. A. Ne. 5000. On má 5. Tam je jedna balíky. Ne, ráno, chápu. Pojďme to do cíci. Dobře, chvíli. Já tam přeštěm. Ty jsi to půjdu nový?
Rád. Já neumím rád. Chudák. Fakt si mě neumím rád. A jenom 40 babek. No. Počkej, už mám aj na tu rukavicu. Jo. To by rychle, no. Tak ona je levná. Běž ho zmydlit, pojď. To se ještě načetlo. Dobře, ty rukavice. Iron Man, to jo? Tak to určitě, mám. Zbaví. Když to je dobrý, no. Ahoj, Marcelo. Jedna sekunda, jo? Ti dáme jednu sekundu, až ti bude zle. Počkej, měl bych sem se tady. Bůko? No. Co vlastně? Ne, neboj. Jde na Marka. Hele Marcela, to nepíše k tobě, to píše všem, to je to velký čet. O, je mrtvá Marcela. Na Marku. Marek si odpojil, že? Ne, furt je tady. Ale ve vnitřní nevím kde. Já mu to ukradnu. Je to být jak retard. Takže super kápe, co mám. Mě nezajít. Už vím. No. Na moje klipy říkám, že je to. Tak bych myška musí skočit. Já vím, no. Já jsem Superman, tak to není. Já akorát co dostanu, tak je speed, ale já nemůžu využít. Můžu trochu dál. Tyjo. Já ti vidím. Ale. Můžu nechoď pode mě. Vorec, mouko. A koukej. Suma. Já mi to krápí, ale mě nefunguje. Já se podívat. Já se nevím. Podívej pěkná, co? Chci podívat. Já bych chtěl skočit za tebou, ale počkej. To mají za to. Co, já jsem tě nezabil. Ale málem jo. Ale nezabil. Co jsem tě nezabil. Málem jo. Komu ten kapel pen najít? Nechá platím ten Marekemi. Vy musíš. Smážu mi jen to otevřít ty dveře, no. Kurňa, to je tady jako... Ty dole... Ok, tak já jdu někoho zabit. O, má to tornádo! Jo, to je ten flash. Jo, to chci? To chci, jsi proto. Kde je flash? Jo, počkej. Já jsem respawnil, protože...
YouTube to můžu. Myslet tomu. A jo? Lidi, já natáčím. Jsem to zapomněl, že natáčím. Já jsem to věděl tak, že jsem chtěl říct. Víš? Pak jo. A jo, vlastně oni točí. Oni. No, my. Já jsem zelený, já i tak. Čum. A to je takový muž nějak. Takže to je tak fialové. Já jdu teď to. To se mi dělá muže. Vítající čestný. To je Marek. Jo. Už tak tobě. No právě, těž mají, to jsem třeba. Tak si vem ode mě ty rukavice, ať to dovolím. Ok, tak počkej, já teď... Jo, jsem se hey, napil. A ten nemá žádnou zbraň. Ten nebo... Nej. Ježíš, střih. Nebo ne. Tak, já jsem říkala prank na Vojtom, to chce oplatit. Ne, jak tam budu hodnej. Výjimečně. No co? No to hodně to zabít. Tak je, já ten... Ty to byly... Bylo dalších 5000. Jak tohle video asi bude... Ježiš, to bude světlo. Tohle bylo asi na dva díly. Samozřejmě. A zase přijdu, jo. Tak tam došme hned po tyhle. Jo. A... Ještě tak. Aspoň uvidíte... No, nevím, co uvidíte. Uvidíte prostě. Neprdeč. Víte, jak je celý velký ten barák a já se jdu pro... Ježiši, moje hlava, pomoc! Ta-ta-da, a takhle se potom byl tady. Chceš? U sebe doma, proč? Kdo ti zabil? Nějakej flash. To není hlavu. Tím to ráda mě úplně odpadl. Moje vina, jsem to chtěl ukrát. Já ti mě zabalil. Zabal co? Jak vidím už ten tornádo je extrémně silný. To je jaký důvod, proč bych tam šel a proč nešel. Takže pojď se rozloučit, Vojto. Počkej, kde seš? Budem uprostřed, nebo mi u baráku. Pojď. Budem uprostřed. Jo, říkám tu. Seš. Budeme vedle toho napisu Ant-Man. Takže lidi, tohle bylo pro dnešek všechno, vám se to líbilo. Tohle bylo video z Robloxu. A doufám, že jste užili, dejte prostě mi like a odběr. Užijte se my eye later. Čau. A no, nazdar.